Ahoj milí děta, mé jméno je Buk a vás vítám u prvního dílu ze série Random Gameplay. Pro první díl jsem si připravil hru DLC Quest. Je to indie hra, kterou jsem si zakoupil na Humble Storeu asi za 15 korun nedávno asi před několika týdny. Tak nějak, bylo to, fakt říkám, asi za 1 dolar plus minus. Jo, takže šel jsem do toho, vypadalo to docela zajímavě a máme na výběr ze dvou kampaní. A my si zvíme tu první, a ne, co se stane, když DLCčka dojdou hodně daleko. Takže vidíte, že grafika klasická, jako pixelová, jako klasická indie hra, no. Moc toho asi neuvidíme, nemůžeme čekat nějaký zázrak typu Battlefield. Tak, máme tady princeznu, jej. Ještě šipka, to jsme my, to vlevo. To je dobrý vědět. Hlavní záporák. Bad guy, záporák, to říkám. Je, dobrý, no tak klasický, unese, že jo, to by to nebyl nějak příběh. Motivace. Je dobrý, jo. Takže vítejte v DLC questu. Možná by bylo dobrý zmínit, že některé věci nebo vlastnosti chybí. Jako animace, zvuky, pohyb, což je pohyb vlevo dokonce. Nic jiného než malý DLC to nemůže vyřešit, takže stačí si promluvit s tím shopkeeperem, což je nějaký obchodník, a asi nemůžeme chodit vlevo. Vypadá divně. Dobře, X-Talk. Dobře, takže... Jmenuje se Nickel, aspoň tak nějak, takže... Ten špatný, ten záporák, ukradl princeznu, ježiš, co to je za jméno. musíme ji vysvobodit. Ježiš, taky zavraždila našeho strýčka. Musíme se pomstit. Tady ta hra nabírá celá zajímavý směr. Ukradli princeznu, unesli a zabili nám strýčka. Dobře. No jasně, že chci nějaký potřeby ve vesnici, že to není moc důležitý. Že máme si koupit nějaký DLCčka, který budeme potřebovat. Oh, peckový. Takže máme tady. Máme 4 koiny jenom. No. Máme tady animace, máme tady audio pack, máme tady pohyb, takže můžeme skákat, chodit dokonce i vlevo, wow, a pouzovací menu. My máme jen jediný, což je tohle, žádný zvuk, proč ne. Tak a teď, jasný, a teď čím se skáče? Jo, Zetkem, no jasný. Proč by ne, tak jasný. Jak si vyskáčeme, oh. Jo, šel tudy. A... malinkatej stromeček, který nemůže nic udělat a... Dá se přefiknout nějakým swordem, nějakým mečem. Tak, tady něco bude? Něco jsme se vybrali? Jo, dostali jsme nový DLC balíček a to armor pro našeho koně. Oh, úžasný. Jo, všechny DLCčka se kupují u toho shopkeepera. Takže koupíme si asi... jasný. 250, to mám sebrat kde. Koupíme si animace. A koupíme si pouzací menu a koupíme si audiopack. Oh, už máme achievement první. Tak, nádhera. Máme tady našeho koně. Pokytáme si s naším koněm, proč ne? Nejíš. Nejíš. Dobře, tak on se nám kecat nechce. Tak, co pak tady máš? Jo, potřebuješ meč, aby si... skolil nebo prostě pokácat ten stromeček. Ano, potřebuju. Ano! Osud světla leží na mě. Jo, takže budeš si ho muset nabrousit na tomhle greenstoneu. Wow. Kolem 10 000 otáček. X. Jo, už se to točí. Já musím mačkat. Ježišmarja. Jak se to nehybe, ale máme nový DLCčko. Reklamy, dobře, děkujeme. Sorry, už se sám omluvěj. To je pěkný. Tak. Please, nezraňuj ovečky. Pastýř. Není zač. Co tam je? Nejde se nějak dostat? Ahoj. Co pak potřebuješ, sakra? Jo, doufám, že nikdo nezatočí na mé ovečky. Jo, nechal je pobíhat prostě okolo.
Dobrý, tak jsme si pokecali moc pěkně. Zkusím vyskákat, no, nebo se taky ne, že jo? Vyskákat sem nahoru a uvidíme, co nás tam čeká, nemine. Jinak, abych se vrátil k tomu našemu projektu Random Gameplay, tak o tom jsem dělal video informační, takže pokud nevíte, co to je za série tohleto, tak zkoukněte video, který bude někde na obrazovce, na kliknutí jako anotace. Warning. Něco divného je v této oblasti. Co konkrétně? Co to je? Halušky? Nemůžu se jíbat. Dobrý den. Dun dun dun. Co to je? Jo, když se někdo objeví, když se někdo prostě objeví, tak tohle udělá obrazovka. Promiň. Necháš mě projít? Nikdy. Jo, nikdy mě nepřichytračíš. Takže máme nějaký psychologický boj? Psychologický boj, palíček, DLC. Co s tímhle? Tady to asi fakt nepůjde. Koně, máme. Budeme si koupit teda nějaký další, protože máme to tady docela dost. Jasný. Tak pojďme se, co tady máme. Takže time is money pack. Hustý. Takže tady to DLCčko urychlí čas na tom grnění tisíckrát. Tak to je nádhera. A tady na to nemáme. Takže jasně, že zkoumíme tohle. Můžeme odejít. A teď bychom to vždycky mohli nabrousit, ten meč. Určitě takovýhle přehnaný DLCčka znáte. To je rychlost najednou. Třeba... máme mečík? Může útočit. Určitě takovýhle přehnaný DLCčka znáte. Třeba... takový příklad je... Dungeon Defenders. Že třeba... Double Jump dokonce. Že tam je strašně DLCček. Caution Drop, dobrý. Tam s tím chodit nebudem. Že tam je strašně DLCček, to je DLCčko. Kupte si tohleto, dostanete nějaký skin. Kupte si tohleto, dostanete mapu. A všelijaký další bláboli. Mrtvý konec. Ne, opravdu, prostě se otoč. A... tajná chodba. My jsme to věděli, protože jsme chytrý. Takže... až takhle daleko můžu dojít. Nesmyslný DLCčka, že musíte kupovat. DLCčko na tohleto, DLCčko na tamto a pro všechno potřebujete DLCčko. Tak dobrý, našel jsem to zpátky. Dobrý. Tak nějaký sprint by to nebyl? Asi ne, co? A tam se nedostanu, takže musím na druhou stranu. Tak moment. To vypadá drsně tam ten týpek. Tak, no, dobrý. Tak to by se měli tady ty penízky. Pojďme se ještě semhle, na tuhle tu stranu. Co vám povíš pěknýho? Pokecat? Nemám nic, co bych ti řekl. Cože? Jo, budu hrát důležitou roli brzo, ale... ale to ještě nevím. Dobrý. Co tady je? Ježišmarja. Jo, bychom se tam dostali, že ten les je strašně hustý. Takže si musíme pořídit DLCčko s mapou. Úžasný. Ovečka tu zabít nebudeme, protože nám jsem to slíbil pastýře, pastýř nás o to prosil. Tak, co tady máme? Double jump, ten nemůžem. Jo, tak si koupíme tady ten psychologický, proč ne? A jdem zpátky na druhou stranu. Tak, koník. Tady to všechno máme, ano, reklamy. Tady se to můžeme prosekat ještě. Nádhera. Tak, co máme tady? A. Že by ne? Že by někam jinam? Tak co se bude dít teď? Zase ten samý dialog? Dun. Počkat. Tohle je limitovaná edice psychologického boje nebo souboru jak něco? Jasně, že je. Dostupná pouze na předobjednávku. Jup. Můžu jí mít? A necháš mě na pokoji? Dobře, domluveno. Tak jsme mu dali tu knížku. A se nevyskočím, dobrý vědět. Tak, tady to pozbíráme všecko. Dobrý den. Tak,
filler NPC. No, prostě zbytečný NPCčko. Prej prostě, dobrý, skrytá cesta. Že prej nemá žádnou funkci v téhle hře. A že prostě ani nevíš, jak jsem dostal. Bomba. To se nám hodilo. Ta hudba je taková zajímavá. Nemůžu říct strašná, ani pěkná, ale je zajímavá. Já nevím, jak moc si slyšíte, já jsem si ji snažil teda docela dost omezit. Protože víte, jak YouTube teďka blbne s těma všema zvukama. Našel jsem něco, o čem jsem mě nevěděl. Takže je docela bordel s těma zvukama a písničkama a vším tím možným na YouTube. Proto jsem se snažil omezit, aby nebyly zase nějaký autorský práva. Kurč se já sám chci dostat, ale... To jako nejde bez toho double jumpu? No proto. Už jsem si myslel. Tak, na druhou stranu. Je tam nějaký poklad, ale... Nemůžu ani došáhnout, nebo? Moment. No nemůžu, tak asi s tím double jumpem až budem třeba mít. To je peněz. Tak. Tady nemůžeme, takže vracíme se pro double jump, aby jsme mohli se dostat někam konečně dál. Takže vidíte, že hra DLC Quest je prakticky o tom, že jenom běháte setup z jedné strany na druhou, získáváte DLCčka a kupujete další DLCčka a jenom kupujete DLCčka, nic jiného. Tak, máme tady, potřebujeme ten double pack. Big Spender Achievement, děkujeme. Dobře, takže s koníkem furt kecat nemůžeme. Počkej, funguje to? Jo, funguje. Double jump. Tady nic myslím, že nebylo. Podstatného. Až tady hledal. Skočíme se pro ty věci dole. Pro ten poklad. Ten byl tady. No jo, nádhera. Pet pack. A ne, nějaký balíček s nějakým petama nejspíš. Když to je pet. Tak, dostáváme se každý kam dál. Další NPCčko. Ahoj hrdinu, tady, copak. A moje jméno není hrdina. Potřebuji tvoji pomoc. Cože? Nějaký vlkové unášejí děti z vesnice. A taky jsem ztratil svoji očarovanou knihu kouzel. Počkat. Vlci? Děti? A nemůžu ještě najít svůj rybářský plut. Wow. Enchanted fishing. Ne, je to prostě obyčejný rybářský plut. Ale je prostě šťastný. Jo, jasný. Ježišmarja, to je úkolu. Prostě ne. Neznám tě. Vyřeš si své vlastní problémy sám. Chudák. Jo, už tady není nic zajímavého, že ten záporák šel na druhou stranu. To je chudinka ovečka tam tak sama. No kruč se já sám se nedostanu. Dobrý, pohodička. Tak ještě musíme prozkoumat druhou stranu. Další DLCčko. Nádhera. Tak co jsme dostali? Kloboučky! Koupíme si vlastní klobouček. Něco nádherného. Tak skočíme ještě dolů, na druhou stranu se podívat. Tak hop. To byla výška, žádný fall damage. Tak si myslím, že se musíme vrátit na začátek úplně, protože nic jiného to asi nejspíš nebude. Všechny já ty pokosím. Úplně všechny. Tak máme, můžeme něco koupit. A klobouček, to si koupíme, proč ne? Tak nějakýho peta. Tak jich skopíme, tak. A máme klobouček, jej! Je to zlatá rybka. Nádhera. Dobrý. Pro nic nedělá, jenom prostě tak plave. Dělá jen to, co rybky obyčejně dělají. Kruč si dál. Do menu jsem se dostat nechtěl. Už tak daleko. Dobrý, takže se dostaneme sem dle, jo. Bomba. Bomba. Koník ještě ne.
Tak teď to ani nebudu snad ničit, to je škoda. Nebo spíš ztráta času. No tak. No, konečně. To se tak blbě sbírá. Ten klobouček je ostrý. Tam ještě píšu e-mail s feedbackem. A tím dáme vidět, jaký to bylo. To je docela velký, jako. Já to už to končí. Tak. Nahoru. Nahoru. Počkej. Já to musím jako jak dostat. No, či bude zase nějaká skrytá cesta. Tak dostáváme se nahoru. Jo, tady už je strop. Takže tam nic nebude. Tak moment. Teď to pozbírám. Nebojte, já o tom vím. Tady. A tady je díra. Díra ve zdi. Bomba. A jo. Peckový. Sexy outfits. K čemu nám tohle bude? Ne. Ne. Kurce, tak ještě jednou. Že tam byly nějaký ještě kojníky. A ty prostě chci. Ale must have. Moment, já asi musím odsaď. Jo. Nádhera. Víceméně. Víceméně nádhera. Tak, sakra, kam až to vede? Je to zničíme. Oh, už prostě nedoskočím. Zkusíme teda druhou stranu. Jestli budeme to bylo něco úspěšnější. Jo, tady by to možná mohlo jít. Tak. Jo, Tam se fakt nedostanu, nebo... Ah, jo, dostanu. Zajímavá technika. Každopádně, už mám nějaký peníze a... si myslím, že počkej, co bylo dál? Bylo tam vůbec něco? Jo, tam byl vlastně tam ten chlápek, už si vzpomínám. A nahoře už nic jiného nebylo, tak moment. Já se musím podívat, co máme za další DLCčka. Jako princezna vypadat. Ne, to radši ne. Jo, mapu potřebuji, no jasný. Takže koupíme si mapu. A jdeme se podívat do toho lesa. Co nás čeká a nemine v lese? Na to, že to bylo za 15 korun. A na to, že to je indie hra, tak je to relativně dlouhý. Jo. Tady ten je pořád stejný. Jo, a už můžeme jít. Jo, jakoby další část. A mám tady zase... Vypadáš povědomě. Možná. Oh. Jo, že možná jsme potkali jeho toho dlouho ztraceného bratra. Ty opět ten samej. Fajn, takže my jsme jakoby v další části. Vypadá to už v nějakém lese. A je tady další místo na prozkoumání. Oh. Moment, co to tady je? Takových coinů. Tak to je nádhera. Šipka. Že má být asi tímto směrem. Tak se tam podíváme, no, co tady je. Co píšeme? Jo, záporák se schovává tímto směrem. Co je tady? Buďte na pozoru. Nebo dávajte si pozor na troly. Každý mall, do zombie pack. To zombíci, wow. Zombíci, jak by tady mohli vypadat? Jo. Dobrý, nějaký ocení jsme ještě dostali. Pecka, se určitě hodí. Si to nevím čemu, ale proč nemě ocení, že jo? Ocení se vždycky hodí, ať je to cokoliv. Jo, tady toho je. Ale jakože fakt hodně. Tak tady už nic, tady je ovečka zase opuštěná, chudinka malá. Já než půjdu doprava. Jo, tady toho je fakt hodně. Tam se dá zase spadnout. Fakt budeme potřebovat tolik coinů? To jako really? Ještě tady vypadá, že je díra. Na spadnutí. A ne. A. Ale zapomněl jsem na vaši jednu řadu. On tam byl tyto stromeček. Danej. Proto mi tam nešlo jíti. Tak. Dobrý, teď máme všecko. Máme 250, to je přesně na... toho koně. Wow. Jsme propali úplně někam. Jsem se lek. Jo, takže tady musíme zpátky nahoru. To je jako fakt obrovský to tady je. Slunečka, jako, může být jako velká mapa. Ah, dobrý. Tak tam asi nedoskočím jen tak. Tak moment. Tady než pozbírám všecko, co jde. Tak. Teď ještě nahoru skočíme. Doufám teda. Jo, dobrý. A uvidíme, co nás bude čekat za další DLC. Tak, to by bylo. Vše pozbíráno.
Když vypadá to, jako by nám chyběl jeden kojník. Ne, ne, moment. Oh, to je hotový zlatý poklad, tohle. Dobrý, to by bylo. Vrátím se ještě za tím obchodníkem, jestli náhodou něco nabídne. Mhm, jo jo jo, to už jsme viděli. Tak, Come on, já si než koupím asi... Tohle si koupím, je nějaká sranda. Jo, to tady se není žádný využití pro to koně, pro ten armor. Takže nevadí, já jdu... Tyva, já jsem se lek. A mi neutočej. A tak aspoň, že tady máme, to je důležitý. Že tady jsem byl. Jo, tady jsem vlastně byl. Tak, jo, on tady fakt troll. Dobrý den. Haha. Ani jsem to necítil. Oh, gunpack. Bylo potřeba lepší zbraň. Fajn, takže se vracíme. To jsme měli možná předtím, ale kdo to mohl vědět. Takže jdeme si koupit nějakou pořádnou brokovnici. Nebo minigun. Nebo cokoliv, a to bude jenom obyčejná pistole, budíš. Tady ty dialog mi štvou. Jo, 75, to je dobrý. Jo, tak teď máme navštívit tam toho týpka. Pane bože, potřebuji další DLCčko, abych se mohl vrátit. To je jako really. Tak, jo, koupeno. Tak, vracíme se za tím týpkem. Hráči, jo, teď jsme si koupili to DLCčko se zbraněma a má pro nás zbraň. Já dají pozor, kam s tím míříš, dobře. Promiň. To je taková střela. Jdem se vrátit proti tomu trolovi. Schválně, co řekne na naší zbraň. Tam se předtím mám smál, že prej to ani necítil, tak uvidíme tohle, no. Bum. Robiček. Blbý. O, co tady je? Chvíli napětí. You did it. To je všechno? Když jsme neviděli toho hlavního záporáka. Dobře, takže vypadá to, že máme hotovo. Takže se na povody komunikují nějaký věci. Přeskočit bohužel nejde. Takže budeme muset počkat, až dojedou titulky. Tak já jsem si zatím vypl zvuk, aby náhodou nebyl zase nějaký bordel. Jak jste viděli na začátku, tak tam byla ještě jedna kampaň, takže je možný, že do dalších random gameplayů bude ještě druhá kampaň, pokud se vám bude tady to video líbit. Takže uvidíme, jestli natočím to druhý, ano, přesně jsme v hlavní menu. Takže zkusíme Save and Quit Campaign, jo. Máme tady ještě tady ten Life Premium or Die, zkusíme loadnout, jo. Dobrý, takže tady máme ještě něco dalšího, tak pokud bude zájem, tak udělám do dalšího random gameplay ještě druhou část tady toho DLC questu. Tak každopádně, pokud se vám video líbilo, rozhodně se dát like nebo nějaký pěkný komentář a naště nějaké naše webové stránky Facebook nebo Twitter, uvidíme se nějakého dalšího videa, takže mějte se pěkně a zatím ahoj!